Takže čau lidi, zdravím u nového videa v červenci. Uděláme si takový vynález, že já mám takovou lahvi a nůž, nebo já nevím, nějakou potřebu, nějak to musím rozříznout, aby mi potekla voda do nějakého semínka, aby mi to vyrostlo, kdyby pršelo, protože já jedu teď na dovolenou, tak jdem na to. Čau, čau, čau. Lidi, ahoj. Já jsem tady takhle. Hele, mám takovou lahvi, jo. Mám takovouhle, nedívte se, tady takhle nůž. Ale možná by šlo nějakou tu pilou. Šlo by to nějakou pilou, no? Ale počkejte lidi, počkejte, já už mám nápad. Teď to nebudu dělat chvilinku nožem. Nožem to nebudu dělat chvilinku, ale malinkou chvíli. A teď to udělám tady šroubováky. Jak to rozpíchnu. Hej, to nejde. To nejde, vážně lidi. Já už mám nápad. Už to jde narovno? Nebo ne? Nejde. Škoda. Yeah. Tohle je trošku řezavý, tak na rozpíchnutí něčeho. Počkejte. Ale ten prostě nejde nějak. Hele, já něco zkusím. Prozatím to tady trošku ustopnu. Promiňte, že to tady stopnu. Trošku to tady stopnu a uvidíme se u něčeho jiného. Jako jo. Hele, já vám ještě ukážu tu semínku. Tady to. Jo, a já to potřebuji tam zasadit. A já nevím, ale... Jako... Hele, a ještě by to šlo papírem. Hej, ale to by bylo celý mokro. Hele, ano, mohl by jsem to já zkusit. Že by jsem to dělal obalem tím plastem. A to je dobrý. To udělám. Dám tam takovou malinkou dírku, jako aby to neteklo tak hodně na to. Dobré. Teď potřebuji nožky. Já nevím, ty. Počkejte, tady jdem ještě taková papír. Aby se mu jako už tam je jako docela velká díra, takže jako nevím, no. Au, a já to tady nějak trošku... Hele lidi, teď to zkusím tímhle. No, třeba by mohlo jít.
že by to poteklo tam. Já nevím, protože mělo by to tam potíct a já nevím, jak to tam propíchne. Počkejte, tady mám takovou dírku, ještě ne. Hele, víte co? Nebojte, já si myslím. Jen tak. A já to asi nebudu dělat. No, lidi. Já mám tak nápad, ale báte. Víte co? Já to nebudu dělat. Já nevím, je to tam zapíš. Počkejte. Já tady mám to. Mám, aby jsem to zapíchl. Jo. Tady už to půjde. A jo, hele, koukejte, počkejte. A já to asi nebudu obalovat. Počkejte. Hele, já se ženu už to půjde. Jestli to půjde, hele, zkusím, jestli to půjde. Počkejte, zkusím, jestli to jde na to. O! Jde to na to samé místo. Počkejte. Jde to. Počkejte, já to tady ještě takhle posunu. Hele, já bych to tak mohl už přinést nějakou pohodu, protože... Hele, tak, seženu vodu, teda já to prozatím tak nějak jako postupnu, jo, promiňte, že to říkám takhle, protože ono u těch videí se to nečeká. A já to teda jako do pytle, vosa. Ne, hele, počkejte, jo, až to zmizí, jo. Pak mi řekněte, ještě nezmizela. To mě štve. Tady teď strašný boss. Vypadni, boso. Hele, já to prozatím teď stopnu, jo, a budu tady, přinesu tady, jakože vodu, hele, už zmizela, přinesu tady vodu, takže jdem na to. Tak, voda. Vy to nevidíte. Počkejte, já tady takhle vezmu tu kameru, promiňte, že ji beru. To je nesportovní chování. Vidíte to? Tady. Počkejte, já nevím. Je tady, to je tady. Hele, koukejte. Hele, já mám to tady takhle Tady to je. Právě. Kde je ta dírka, abyste viděli i tu dírku? Jo, tady, už vidíte. Počkejte, ale... Hele, já to ještě naměřím, jestli to je úplně samé. Uí. Počkejte. To nemám trošku naměření. Trošku to tak musím otočit. Jak se mi to... Počkejte, uí. Jo. Tak koukejte. Jo, vidíte? Jo. Počkejte! Ty vole, ne! Do pytle, já jsem toto. Já jsem to nezahrabal. Do pytle. Ale ještě to bude fungovat, hele. Kde hlína? Já jsem to tam nenechal. Ježiši, já jsem trouba vážně, jako. Jsem úplně trouba dneska. Dneska jsem troubelín. Hele, počkejte, tak. Vezmu tady tak. Počkejte, a tady nějak takhle. Dám dírku a jo. Tak ty jo, já jsem vážně troubelín. Já už toho mám dost, tohle. Já už to nezvládnu.
Já to nezvládám, tohleto. Já už toho mám dost, vážně, jako, já to myslím vážně, mám toho dost. Mám to úplně plný zuby, protože koukejte, mně se to rozlilo. Počkejte, tak na jaké místo to vím. Je to dobré. Tak, počkejte. Ale já to takhle stopnu a pak už se uvidíme. A uvidíte, jestli to je ulitý, jo? Tak, a je to. Koukejte, jestli to teda vidíte. Tady to je takhle ulitý, jo. Jsem dobrý. Hele, to si tam nechám navždy. Tak. Jako dost mě to trošku naštvalo, že jsem to ulil, i když to bylo trošku jiný. Hele, tady je číča. Vy nevidíte, promiňte. Já to mám na sebe takové otočení, já to nemám jakože takhle. No právě, a já to mám normálně takhle, jako normálně. A já to nemám, já to mám na sebe ten displej, jo. Takže, hele, já vám něco řeknu. Pokud se vám to líbilo, říkám to naposled, pokud se vám se to líbilo, tenhle nápad, nevím, jestli to už je, nevím, je to asi hodně nápadů, koukejte, jako špinavý ruce, jako to. Pokud si tenhle nápad se vám líbil, dejte like, odběr, to taky, to je úplně jasný, že každý chce odběr, no každý ne úplně, třeba Lucian Radkova nechce odběr. On nechce odběr, ale nechce tak hodně. Takže já budu ještě dneska natáčet nějaký ty parkour nějaký ještě, takže jo, jako dost, jo, jo, dobrý, takže čau. Ahoj, a pokud se vám to teda líbilo, dejte like, odběr a čau.